Že vlastně vy si máte povídat o tom, po čem ženy touží, je to tak? My jsme tady totiž dopoledne slyšeli, že témata se nevybírá, že je Lenka přiděluje, tak nevím, jestli to bylo i ve vašem případě. Mě teda nadchlo, jak jste mě definoval do této společnosti jako člověka, který má 3 dcery, což omlouvá moji přítomnost tady. Vždycky, když sem vstoupím do sálu, tak jsem trochu rozpačitý, protože jsem tady ve dvojí menšině a vstoupím na tu první menšinu. Díky své barvě pětě jsem celku zvyklý, ale na to, že jsem někde jako jediný chlap, ne v sále, ale možná v celé budově, tak to mě vždycky znejistí. Ano, já když jsem říkal svým přátelům, že to tady budu spolu moderovat, tak jsem se vždycky odkazoval, že to budete ještě vy, tak ale já se budu muset z toho pódia vzdálit, tak doufám, že to vydržíte. Ale k tomu, my se k tomu dostaneme, k tomu, co jste se ptal, my jsme to téma samozřejmě dostali jako předěleno, o tom bude mluvit Kateřina, ale vlastně, abychom si dokázali v našem rozhovoru zodpovědět tu základní otázku, tak jsme nazvali to naše vystoupení tak, jak jste říkal, to znamená, pokusíme se odpovědět na tady tu otázku. Než se do toho pustíme, tak mě ještě zaujalo, že vlastně Kateřina připravuje nějaký blog, který má být pro ženy 40+. Můžete nám k tomu něco říci? Ano. Tato možná funguje. Ano, už to funguje. Mě vždycky dělá problém mikrofon, je to vždycky všude, takže se mi to stalo znova. Ano, připravuju blog pro ženy 40+, které vlastně mají snahu začít něco nového, začít znova. Jsou to ženy, kterým buď to odrostly děti, nebo se jim v životě třeba i stala nějaká nešťastnost, nebo se chtějí jenom sami začít konečně věnovat sami sobě, o čem právě je tato konference. A ten blog by měl být založen tak, aby vlastně fungoval i jako networkingová platforma. Takže zatím je v přípravě, už je naprogramovaný, stačí jenom spustit, ale ještě si chviličku počkám. Tak se budeme těšit. Tak po čem ženy touží Kateřina a Rej? Tak já navážu a překvapivě začnu moderovat já, jakkoliv to asi nečekáte, a zkusím zodpovědět nevyřešenou otázku, jak vlastně došlo k tomu, že tady sedíme zrovna já a Rej, nebo teda Rej a já, a jestli my jsme se vlastně znali předtím, nebo jestli je to nějaká náhoda. Tak vám rovnou odpovím, neznali. A dohromady nás dala Lenka Šťastná, paní ředitelka konference, se slovy, vám to spolu bude slušet a vy si budete rozumět. Takže, a musím říct, že měla pravdu. A k tomu připojím veselou historku. My, když jsme se s Rejem potkali poprvé, nebo vlastně jsme si volali, tak jsme si dali sraz v kavárně a já jsem byla tak jako agilní a chtěla jsem to mít všechno jako vyřešený, tak to jako říkám dobrý, tak víme kde a říkám, no a jak vás poznám? Jo. Chytrá. A Rej mě úplně uzemnil jako slušnou odpovědí, říká, mě poznáte. No, ale to já zase nejsem tak namyšlený, já jsem si říkal, že tam v téhle barvě budu určitě jediný v té kavárně, takže tak spíš jsem myslel tam, než na tu profesi. No a já musím jenom ještě jako dopovědět tu historku z té kavárny, my jsme tam seděli, měli jsme asi hodinku, jsme si řekli, nakonec jsme tam skončili velmi dlouho přes čas a já jsem z té kavárny odcházela s tím, že tak to jsem si teda s kámoškou vlastně dneska dobře pokecala. A tudíž chci říct, že Rej je tady určitě správně, protože velmi dobře rozumí ženské duši a velmi dobře dokáže pochopit to, po čem ženy touží. No, to jste mi teda polichotila. Ty jste vzbudila obrovské očekávání asi. Ale to téma přednášky, do čeho investovat peníze, to je jasné, to bylo zadáno, ale my jsme vlastně řekli, zužívat to pouze na peníze by bylo příliš jednoduché a v tom našem rozhovoru, který trval mnohem déle, než jsme si na to určili ve svých pracovních povinnostech, jsme dospěli k tomu, že úplně zásadní otázka je, abychom věděli, do čeho má žena investovat, musíme si zodpovědět otázku, po čem vlastně žena touží. Já nejsem takový specialista na ženskou duši, jak Kateřina říkala, to opravdu ne, ale vyrůstal jsem mezi ženami, s babičkou, s maminkou, vyrůstám mezi 4 ženami, 3 dcerami a manželkou a králíčkem vlastně, takže mezi 5. A to samozřejmě formovalo moje názory a můj pohled na svět. Hodně toho tady řekla před chvilkou Radka, já hodně z toho použiju úplně mimo plán a budu na to Kateřino reagovat, kdybych se vzdaloval od tématu, tak budu mě křičet. Prosím zastavte.
Tak tedy, Kateřino, do čeho vy jako žena má za vás smysl investovat? No, já bych nás trošku vrátila, Reji, zpátky do té kavárny. A tam byla taková zajímavá debata, vy jste, poměrně jsme se právě na ní zasekli, a bavili jsme se o těch modelech chování. Bavili jsme se o tom, jak vlastně dneska, jaké modely chování společnost uznává a podle koho se vlastně ta laťka toho uznávání jako nastavuje. Ano, já jsem tady poslouchal bedlivě tu debatu před námi a v podstatě jsem si říkal, že to je z mého pohledu muže posuzováno až jako příliš jednostranně. Teď já vás budu trochu provokovat, takže když budete něco házet, tak se pokusím uhnout. My totiž podle mého názoru žijeme v takové jako zvláštní době, kde je nám předkládáno něco, já tomu říkám pracovně americká krása. Je nám předkládán život v nějakém obraze, je to podsouváno nenápadně médii, film, reklamou a my to přijímáme jako samozřejmost. V zásadě muž by podle té představy měl být krásný, urostlý, svalnatý, bohatý, s velkým domem, rychlým autem, bazénem a krásnou ženou po boku, která ho obdivuje. A žena by podle tohoto modelu měla být krásnou, pozoruhodnou, inteligentní, moudrou, chápavou, věrnou, oddanou, úspěšnou v práci. Měla by mít nějaké tělesné míry, protože na to se také v těch médiích hodně dbá, ale nějak mi tam jako vytrácí se ta myšlenka toho základního štěstí, té radosti, té touhy. Je to pořád jenom nějaký model, tvarovaný z mého pohledu uměle. A i když muž nebo žena, já tady budu mluvit hlavně, když mě omluvíte za muže, něčeho z toho dosáhne, stejně to, ta radost, to štěstí, z toho jako neplyne automaticky, je to spíš jako takový jako krátkodobý záchvěv. A navíc mám pocit, že ženy toto vnímají ještě možná jako intenzivnější než muži. Já jsem včera, jestli teda tak budu trochu odcházet od tématu, včera jsem vedl rozhovor se s mojí kamarádkou, což je zdravotní sestřička, a ta se radovala z toho, že se jí podařilo zhubnout 13 kg a měla prostě mindráky z toho, že neodpovídá těm normám, které předkládají média. A já jsem říkal, nebo ta americká krása, a já jsem jí říkal, to je úplně jedno, mě vůbec nikdy nenapadlo přemýšlet nad tím, kolik váží nebo jaké má míry. Prostě je to milá, zábavná, chytrá, oddaná žena s posláním, s prací, která prostě je pozoruhodná. A nikdy mě jako chlapa nenapadlo přemýšlet nad tím, že tady to jí může trápit. Já vůbec nevím, Kateřino, proč ženy tomuto přikládají takovou důležitost. No, protože máme pocit, že se to prostě po nás chce. Ale kdo to po vás chce a proč to po vás chce? Chtějí to muži, opravdu to chtějí po vás muži, vynucují si to, dávají vám na odiv svou touhu po tom, že máte mít nějaké parametry tělesné a že máte mít nějaké postavení, chování. Opravdu ty modely fungují tak, jak je tady předkládáno? No, vy mi nahráváte úplně na tu otázku, kterou máme samozřejmě připravenou. A je to, abychom se dotkli tématu relativismu. No, já jsem definoval zlo jako relativismus, se musím přiznat, protože relativismus, já jsem liberál, to už jsem tady říkal minule, jsem liberál, jsem demokrat, jsem otevřený změnám, ale pořád musíme mít nějaké jako mantinely a pořád musíme mít tu pevnou hranici, k čemu se vracíme. A relativismus tady to všechno bourá. Relativismus to ničí a nenabízí vlastně nic. Nabízí jenom cestu pokusů a omylů. A podle mého názoru i tady to přijímání té americké krásy je vlastně součást jako relativismu. Já nesouhlasím s tím, že čeští muži jsou vychovávaní tak, že žena má vařit, být doma a poslouchat. Já myslím, že to ale očekávají. Já rozhodně ne. A rozhodně ani mý kamarádi tohle to neočekávají. A nikdy to neznělo ani v hospodě, kde se jako padají silácké řeči mezi muži. O hokeji, o politice, tam jsme nejchytřejší samozřejmě, tam stavíme přehrady a budujeme státy. Nikdy nezaznělo, že žena má sedět doma vařit a nemá vydělávat víc než muž a nemá prostě vůbec jako právo na vlastní existenci.
Jako to si myslím, že tak není v České republice. A mám srovnání i s cizinou, moje žena, dcera žije v cizině s partnerem cizincem a ono to a na západě a není to zas tak jiný jako tady v České republice. Já myslím, že Česko se hodně změnilo, že nám mužům křivdíte, když budete nás obviňovat z toho, že vás brzdíme, že vás dusíme. Radka tady o tom mluvila před chvilkou. U nás v práci nejsou žádné kvóty a přesto to tak je, prostě ten management je namíchaný, protože to je dobře, že to tak je, protože to ty lidé cítí, že by to tak mělo být. No, já s váma bych ráda souhlasila. Já vás provokuju, vy teďko posloucháte tak jako bedlivě, já vás provokuju, protože chci dostat z vás, i hlavně z Kateřiny, ten ženský ano. pohled na věc, jo? Protože ta třecí plocha mezi světem mužů a světem žen podle mě pramení jenom z nedorozumění. Je to možná nedorozumění a možná to je tím, že si o to vlastně neumíme říct. Možná neumíme dát najevo partnerům nebo zaměstnavateli, že možná to, co se od nás očekává, nebo my sami si myslíme, že se to od nás očekává, takže nás to netěší. No ale to vlastně odpovídáte na to, co já tady předkládám. Já vám předkládám nějaký model, že máte něco očekávat, že máte nějak jako být a přitom jako ta tužba ženy je někde úplně jinde. Já jak vždycky říkám, má být, jaký je rozdíl mezi kvalitou ženy, která je úspěšná manažerka, vypadá nějak, uvažuje nějak, vydělává nějaké peníze a ženou, která se rozhodne toto všechno, že pro ní není důležitý, že jí to nenaplňuje a zůstane třeba doma s dětma, pečlivě se o ně stará, vybuduje jim zázemí. Kde je ta kvalita, kterou posuzuje společnost? Která žena je úspěšnější? Vlastně, která z těch dvou je úspěšnější? Vy jste to řekl, posuzuje to ta společnost. A bohužel možná v tuhle chvíli se setkáváme s tím, že ta společnost ženám i podsunuje, možná v médiích, nebo kde se s tím potkáváme, to, že úspěšná žena je právě ta žena, která má tu kariéru a vydělává peníze a má to vlastní auto a všechno zvládne a je vlastně úplně superman a ještě se stihne starat o rodinu a ještě vlastně krásně vypadá. Že jo? A myslím si, že jako z velké části nám to podsouvá společnost, jakkoliv, kteroukoliv z těch věcí, které se jmenovala, můžeme sami chtít. Jo? To neznamená, že nemůžeme chtít být manažerky na vysokém místě nebo že nemůžeme chtít opravdu zůstat doma, starat se o tu rodinu. Ale ten tlak té společnosti, z mého pohledu, je poměrně velký. A je to skutečně společnost? Je to skutečně společnost tak, jak v ní žijeme? Není to právě ten mediální obraz, který je nám předkládán proto, aby nám bylo, je to vlastně marketing, aby nám bylo něco prodáno, abychom, já chápu, že jsme společnost založená na výkonu a na spotřebě, vůbec nesnižuju důležitost peněz, naopak. Jo. Ale je to společnost, mluvíme o společnosti, to je takový jako abstraktní termín, co to je společnost, lidé kolem nás, a nebo je to ten mediální svět, který se nám prostřednictvím médií a sociálních sítí snaží podsunout naše skutečné tužby. Tak sám určitě dobře víte, že média mají jako velkou sílu. A ten mediální obraz nebo tlak určitě v dnešní době je obrovský. Takže já dělám v reklamní agentuře. Takže to je... No právě, Kateřino, já zase dělám v médiích. Jo? Jako v podstatě bychom mohli říct, že jsme toho součástí. Ale když teda přejdu úplně k meritu věci, toto je nám podsouváno, toto je nám předkládáno. A ta otázka základní zní, po čem tedy ženy skutečně touží? Co je skutečná tužba společnosti, lidí, občanů, ale tedy v našem dnešním případě tedy konkrétně žen? Po čem ženy touží? No, já si myslím, Rej, že by vám každá žena odpověděla jinak a odpověděla by vám jinak podle toho, v jaký životní situaci momentálně se jako nachází. Takže některá by vám řekla, že by chtěla krásného chlapa nebo manžela, že jo? Nebo úplně super spokojenou rodinu, nebo 10 dětí, nebo místo v boardu nějaké společnosti, nebo cestovat celý život, nebo opravdu se věnovat vaření, až trikovat, a nebo prostě se starat o zahrádku.
A možná, kdybychom byli fér, tak by vám ty ženy řekly, že chtějí vydělávat peníze, protože chceme být samostatné a chceme přeci jenom jako být úspěšné. To s tím velmi souvisí. A všechny tyhle ty priority se asi s ohledem na to, co už jsme dokázali předtím a co máme a kam se náš život posunul, tak se asi mění. Nicméně, co zůstává, a myslím si, že nám žen se toho dostává daleko méně než vám mužům, je pochvala a uznání za něco, co se nám třeba povede. Nevím tedy, jestli se vám toho dostává méně než mužům, ale pochvala a uznání, respekt je asi všem lidem vlastní. Potom touží asi skutečně ze své podstaty úplně každý. Ale zase bych tady s váma, Kateřino, nesouhlasil v tom, že se vám toho dostává méně než mužům. Já si totiž myslím, že mužům se toho taky nedostává. Že v podstatě nejsme moc asi lidé, kteří by byli zvyklí se nějak vzájemně chválit, přehnaně chválit nebo často chválit. Hmm. To asi nebude jenom problém ženského vnímání světa. No, možná máte pravdu. Myslím si, že obecně je to teda problém tady v naší republice, že jsme zvyklí málo třeba jako za věci chválit, o věci si říkat a diskutovat o těch emocích. Nicméně jako ze zkušenosti vím, že nepochválený chlap, to je prostě nebezpečný, ten nic neudělá, jo? Ten vám znova nevyluxuje, to prostě nejde. Jo? No tak samozřejmě, protože muži jsou ješitní a taková pěkná pochvala od ženy, ta vždycky pohladí na duši. Teď jste mě vlastně vrátila k tomu, co tady zaznělo před chvilkou od kolegyň, od Radky, speciálně a i od Mirky Čejkové, že vlastně učíte ty syny dělat tu ženskou práci. Což je samozřejmě v pořádku, já jsem tady to dělal taky, vyrůstal jsem s maminkou, s babičkou. Jestli nás jako nepřipravujete na to, že my opustíme tu naší roli toho muže a vy pak budete tady stavět ty zdi a budete luxovat a budete vařit a budete chodit do práce, budete vydělávat peníze, budete mimořádně úspěšné, budete živit rodinu a ty chlapi opravdu budou chodit po hospodách a utrácet ty peníze a budou říkat, to mám šikovnou ženu, ona to všechno zvládne, já nemusím hnout prstem, ta je samostatná, ta je úspěšná. No ale tak přece vůbec není, že jo. To je, my chceme jenom, nebo rádi bychom, abychom měli stejné možnosti, jako máte vy. To znamená, abychom měli možnost se rozhodnout, do čeho chceme investovat. My sami za sebe a co je pro nás důležité. Protože už jsme se bavili o těch podsunutých rolích. Tak. A jako mnohdy možná, a máte pravdu, se jim sami necháváme se tím hodně strhnout, jo? Chceme být supermatky. Jaké jsou vlastně oblasti uznání ženy? Jo? Jako v čem chcete být uznány? Obecně, samozřejmě chápu, že tady je, nevím kolik, 1000 žen, tak tady bude 1000 tužeb. Jo? Ale ty základní, řekněme si. No, určitě chceme být supermatky, superpřítelkyně, supermanažerky, superkamarádky a chceme super vypadat. Jo, to jsou asi věci, které asi nějakým 7., 6. smyslem chceme a ta společnost nás do toho ještě jako o to víc tlačí. A teď mi řekněte, jak toho chcete jako ženy dosáhnout, jo? Protože samozřejmě muži jsou natvrdlí, vnímají svět úplně jinak, jinýma očima než ženy. Zdůrazňujte, že muž většinou nepřemítá nad tím, jak by jeho žena měla vypadat, nebo partnerka měla vypadat. On ji bere takovou, jaká je, a spíš mám pocit, že ty ženy řeší tu vnější stránku věci. Jak tedy jako dosáhnout toho vy, ženy, aby vás společnost, tedy teď si řekněme muži, protože tady jsme v opozici, aby vás vnímali? Já si myslím, že bavili jsme se o tom, my si o to prostě musíme říct. My si musíme dokázat říct okolí, ať už je to partner, manžel, zaměstnavatel, nejbližší okolí, za co chceme být oceňované a za co chceme být respektované. A měli bychom to okolí požádat, aby nám to umožnilo. A teď jakým způsobem požádat? Říkám, opakuji znovu, muži nejsou v tomhle to moc vnímaví, já to uznávám. Muž jako neodhadne, jestli žena chce být chválená za to, jak vypadá, za to, jestli je dobrá v práci, že je dobrá manželka.
nevím, že, jestli se vám stává, že každé ráno vás partner obejme a řekne, jste výborná žena, nebo jsi výborná žena, jsi výborná matka, jsem rád, že tě mám. To se nestává, to se stává v těch amerických seriálech. Že? Ale v životě se to moc nestává, tak jak by ta žena, musíte se smířit s tím, že my jsme pomalejší tvorové, jak si o to říct? Je to jako poměrně těžký. My to jednak jako neumíme, protože jsme právě stlačovaní i tou přirozenou touhou vlastně nedávat najevo, co bychom chtěli my sami. Protože my máme takový ten pečovatelský sklon a chceme, aby vlastně byli spokojení všichni kolem nás nejdřív a teprve na konci, až jako na to bude čas, nebo se jako na to najde třeba i peníze, tak aby jsme teda mohli být spokojení i my. A mám takový pocit, že to máme někde bohužel jako zakořeněný v hlavě a nám se to hrozně špatně říká, tak mi poraďte, Reji, na co vy budete slyšet? No já upřímně řečeno nevím. Já můžu dát svůj rodinný příklad tady, žena tu není, tak můžu mluvit otevřeně. Moje žena obětovala velkou část své kariéry pro rodinu. Máme 3 děti, plánovali jsme to prostřední, z čehož plyne, jak jsem šikovnej. A ona se vzdala velké části své kariéry proto, aby byla dobrou matkou, je to na ní vidět. Já vím, že je spokojená, ale přesto vím podvědomě, že by byla mnohem spokojenější a šťastnější, kdyby měla nějaký čas pro sebe. Ale když jí řeknu, neber si toho tolik na sebe, tohle nedělej, ať se děti taky snaží sami a já si to udělám sám a tohle nepotřebujeme, tak ona to stejně udělá. Ona to stejně nakonec udělá, protože to je zakódováno hluboko v ní, je to jako zakódováno v její osobnosti, v její ženskosti. Vím, že až děti po vzoru tchýně, která má taky 3 děti, děti odešly z domu a moje tchyně je mimořádně aktivní, v důchodu chodí po horách, prostě jezdí po světě, bez tchána, který ho to nebaví, tak jezdí jako s přáteli. A za ten život skutečně žije, ale to, co bylo předtím, z mého pohledu byla naprostá oběť rodině, podobně jako teď moje žena, ale přesto moje tchyně, když s ní mluvíte, tak řekne, já jsem naprosto šťastná, když jsem obětovala život dětem a manželovi, byla jsem šťastná a teď si to užívám a jsem šťastná zase. Vy jste to řekl, je to osobní rozhodnutí, je individuální a já mám takový motto, že vlastně bych měla dělat a realizovat se a investovat do toho, co mě baví, protože v tom, co mě baví, můžu být dobrá. A vlastně, když budu dělat cokoliv jiného, tak vlastně jako dobrá nebudu, a možná mi to nepřinese ten úspěch. A já na to navážu a zeptám se vlastně možná i z časových důvodů na nějaké poslední 2 otázky. A je to možná jednu. Myslíte si, že vy jste zářný příklad toho, co si myslím, že málo funguje. Jo? Že ten muž si uvědomuje, že by ta žena se měla realizovat, že je ochoten do toho něco investovat a že vlastně možná sám dokonce jí ponouká k něčemu, aby něco takového udělala. Ale já se ptám obecně, jestli si myslíte, že muži jsou ochotní vlastně se spolu podílet na tom investování. Vlastně jsou to jako spoluinvestoři vaší seberealizace, protože když já budu chtít se v něčem realizovat, tak to moji rodinu bude stát možná peníze, protože možná budu potřebovat zaplatit nějaký kurz nebo něco, možná budu muset jít na půl úvazku, takže vypadne příjem, takže zase peníze. A asi to bude jako chtít i čas toho partnera a nějaký úsilí a investici z jeho strany. A jestli vy jako chlapi jste na tohleto teda připravení a ochotní to podstoupit? Těžká otázka. Obecně si myslím, že je to hodně individuální, ale myslím si, že jako valná většina, a možná jsem idealista, ale myslím si, že valná většina chlapů, mužů s tímhletím počítá. Každý máme nějaké ekonomické možnosti, takže nějakou investici jako každý předpokládá, ale v zásadě ten chlap, si to řekněme na rovinu, chce mít hlavně klid. Že jo? A když je žena nespokojená, tak moc toho klidu doma nemá. Tak pak může být víc v práci a mít hodně koníčků, ale to taky člověka nebaví pořád. Jo. A nejste náhodou trochu ješitný? Jako, no že chlapi řeknete, jsou strašně ješitní, samozřejmě. Jakože ta ženská bude lepší než vy ve finále nakonec v něčem? A to si já nemyslím, to jako vůbec ne. To je, Ježíš Maria, že moje žena je ve spoustě věcí lepší než já.
jako to vůbec. A to, já to, každý chlap je ješitný, ale rozhodně si nemyslím, že by to byla hlavní překážka toho, že by jsme se snažili brzdit v rozvoji. Ne. To ne. Ježíš Maria, kdyby moje žena vydělávala víc než já bych zůstal doma s dětma. Což je teda hrozná otročina. To vůbec jako nebudu to jako dovoleno. Myslím, to vůbec. Jako možná tady se rouháte trochu. Ne, ale pod tlakem jsme všichni, nemyslíme si, jako pod tlakem jsme všichni, pod tlakem jsou ženy, pod tlakem jsou i muži. Od toho muže se taky tak nějak primárně očekává, že rodinu uživí za každý situace. Za každý situace. A doba je složitá, takže chlapi jsou ješitní, ano, jsme natvrdlí, ano, to souhlasím. Ženy jsou v odolnější, dokonalejší bytosti, souhlasím, ale přesto si nemyslím, že by byli český chlapi a vůbec chlapi tak jako mizerní, že by bránili svým partnerkám, ženám v rozvoji. Myslím si, že jsme, ty role jsou dělaný. Já samozřejmě, když mám volno, vyzvedávám děti ze školy, vozím je do školy, vozím je na kroužky a dělám to rád. Ne proto, že se to tak nějak předpokládá, aby si žena odpočinula, ale protože jsou to moje děti a chci být s nimi. Chci s nimi mít ty zážitky. To je samozřejmé. No, tak to je fajn. No, bylo nám řečeno, že ne, ale tak polož ty otázky, máme kolik minut, 2 minuty, už žádné. Tak položte jednu, oni nás pak zastřelej. Dobrý den, vy máte 3 dcery, já mám velice šikovného 9letého syna. Já jsem se chtěla zeptat, myslíte, že vaše dcera má, kdo má, nebo co si myslí společnost, kdo bude mít větší šanci stát se prezidentem České republiky? Můj syn anebo vaše dcera? A upřímně. Ano, obecně společnost jako celek, netroufám si tvrdit, ale asi v zažitých modelech by se dalo předpokládat na první dobrou, že řeknou, asi to bude nějaký chlap. Aha. Ale divila byste se, kolik lidí bylo zklamáno, že do té poslední volby nepronikla žádná žena. A já si myslím, že to, co my tady třeba my nechceme být super ženy. Já nevím, kolik žen tady chce být super žena, super manželka, super přítelkyně, nebo mít super míry. Já mám super míry, víc super než kdokoliv tady. A já si prostě myslím, že chceme mít rovnocenné příležitosti. A já mám dceru i syna a já vím, že můj syn v tuhle chvíli, jak je společnost nastavená, má větší šanci stát se prezident České republiky. A to chceme změnit. A já se omlouvám, ale ta diskuze mi nepřišla jakoby úplně pokrývající téma, který my bychom tady chtěli změnit. Ale vím, že ten čas nemáme a třeba příští rok, jestli přijdete znova a dáte nám prostor pro diskuzi. Já jsem říkal Kateřině, že budu provokující, že budu vás provokovat, protože emoce ty nás posunují dál. Už nás skutečně tady zase paní šéfová posunuje dál. Ale já si skoro myslím, že tady v tom, co jste řekla, že váš syn má větší šanci stát se prezidentem, se mýlíte. Já si skoro myslím, že vaše dcera má větší šanci stát se prezidentem, protože, a teď jsme si objali to téma prezidentství, ale spoustě mužů, zrovna v politice, a já jsem pro vzděláním politolog, takže proto o tom mluvím a hodně jsem dosledoval, spousta mužů postrádá ženský efekt v politice. Postrádá ho ne proto, že by tam nebyli, ale že jich je málo. Právě proto, že vědí, že ženský element dokáže rozmělnit ten mačismus mužů. A to je to, co dneska potřebuje, řekněme, naše vedení. Takže vaše dcera má v tomhle tom hodu větší šanci než ten syn. No tak budeme držet našim dcerám palce, no. A uvidíme za 30 let. Ale já vám děkuju za ty dotazy, protože já jsem navrhoval, protože jsem chtěl být provokativní, aby byla nějaká diskuze, ale už skutečně tady připravujeme o čas ty, co budou následovat. Takže Kateřino, děkuju. Děkuju taky. My jsme se propracovali k tomu, že ten závěr zní tak pro vás, jestli jsem vás naštval, a doufám, že ano, protože proto jsem tady byl, že něco je nám předkládáno světem, ne společností, ale světem, pojmenujeme to tak. Skutečné tužby jsou možná někde úplně jinde a jsou to jak tužby mužů, tak žen. A jestli máte něco do něčeho investovat, a teď jsme se bavili o penězích, ale to cokoliv, úsilí, tak jste to vy. Abyste vy byli spokojené, abyste dostali uznání v oblastech, ve kterých potom toužíte. Protože když vy budete spokojené, budou spokojeni vaši partneři, tudíž my muži. Platí to vzájemně, platí to i u mužů. Já bych to tady genderově nerozděloval.
A já jenom dodám, že se vám to 1000krát vrátí, takže bych to prohlásila za nejlepší investiční produkt.